Další trojice. Výborný aplaus za tím v čele. Poprosíme další. Kde byl další? Prosím, račte za mnou a váš potles teď. Oho, budeme mít napínavý souboj. Poprosíme další. Slyším nebývalé ovace, je to tak jenom správně. Poprosíme další. Trojice. Pan Kamera, která nikdy nevychází z roli. Dobrá, tady děkujeme jim a poprosíme další. Máme tady militární skóra. Ekologickým zápalem. Slyší vás potěšit aplaus. Což je skvělé. Děkujeme a poprosíme tedy další. Naše čokoládová krásná z pralesu dokáže zahýbat vašimi emocemi. Uvidíme, jak to dokáže další dvojice. Dvojice krásných šarmantých slečen. Mademoiselle smutná, mademoiselle přísná. Uvidíme, jak je trochu další dvojice. Další dvojice, nebezpečná. Přitom vražení krásná. Potěle s projídlou čekat a sloužení. My děkujeme. A poprosíme závěrečnou finálovou dvojici Teta Andula, Teta Mařena z Moravy, aby přišli pro vás zapravit. Dámy, přijeli přímo z bramborové brigády. Vražení je krásné, smrtelně nebezpečné, Martinka s Petrou. Druhé místo obsazuje Teta Mařena a Teta Andula, nebo Vašek a Kuba Petr z Kroně. Děkujeme oběma pánům. Je to čokoládová kráska Jaffa! Velké gratulace pro ně a velký závěrečný potlesk pro všechnu hit parádu módu, která se zanoučí a děkuji. Oh,
Sněmovně natěšené? Já vás neslyším. Ještě neslyším, takže jste natěšený? Super! Jdeme dál. Máme Cezar, zdraví vás. Žafo. Jdeme dál. No, kozině trošku. Tereska Hucelková! Úžasná! Úžasná! Come on!
Sibíra. Bílé masky, pojďte se pronsírovat.